Tak dobrý den, já bych mezi náma rád přivítal Juli Žáli Toupětovou. Jsem rád, že se mi podařilo sem dostat. Já jsem teda očekával, že to bude spíš k večeru. Mm-hmm. Že to bude jako předvečerní sex. No, ono to nebude moc sex dneska. Pak jsem to říkal, že to vlastně možná nebude moc sex. Aha. Že jsou takové ty krizové situace, vlastně to téma, který jsme postavili, tak že tam taky někdy moc času není, tak jsou to někdy takové jako rychlovky, ale hodina a půl je dobrý prostor, jako o tom vlastně nějak to dát, to jako bude i silná předehra, před obědem teda. Já jsem rád, že tady Gaja je, protože v naší psychologické obci vzbuzuješ, a ty to víš, že jsem ti to už několikrát říkal, zajímavý odezvy od těch, kde lidi se cítí podle mě ohrožení, až po ty, co vlastně to strašně hluboce zajímá, co děláš, až po ty, který to musí zdevaluovat, aby vůbec se k tomu mohli vyjádřit. Já se s Gávou potkávám jako na různých akcích, a mně osobně vždycky to přijde jako zajímavý a zajímavý přesledovat naše reakce jako odborný na to. Dokonce já bych si přál, kdyby Gaja pro nás udělala vlastně, my jsme se jednou bavili o nějaké jako supervizní skupině, protože téma sexuality v manželských poradnách je dost z různých pohledů a je zajímavý, že vlastně vzdělání do téhle oblasti není. Takže jsem si říkal, že by bylo fajn vlastně nějak zkusit udělat i třeba v rámci asociace třeba jako denní nebo dvoudenní víkendový nějaký workshop a seminář a zkusit vlastně to trochu zaprovokovat tam. Já bych mohla mluvit o mnoha věcech, já jsem jí požádala, jestli bychom se mohli zaměřit na takové dvě situace krizové, a to je období vlastně po porodu, kdy ta sexualita v párech trpí a asi znáte všichni, že největší číslo mužských nevěr je v období právě, když ženy jsou na mateřské. A potom vlastně ohromný téma je, když lidi stárnou a ženy se dostávají do období, kde sexualita začíná upadat, tak jsem nějak oslovoval Gáju a mě vyvedla v konceptu z toho, že říkala, každý to téma by bylo na hodně dlouho. Takže jsme se nějak domluvili, že to prostě zkusí nějak pojmout, aby jsme se toho dotkli. Určitě, já mám spíš připravený právě takový jako schéma, který jednak se dotýká toho, co vlastně říká, že by to byl i možná námět na nějaký seminář, protože já jsem nějak se rozhodla, že vám dám do ruky nástroje, se kterým můžete pracovat a ať do toho přijde jakýkoliv problém, tak v podstatě s tím můžete dělat dál a může se od toho odvinout i další právě třeba návazné nějaké rozvíjení vzdělávání kolem toho. A potom jsem si řekla, že tomu období v pozdějším věku můžeme vyhradit tu závěrečnou část, která se bude týkat vašich otázek a způsobů třeba přístupu ke klientům, protože můj původní rekord byl klient 76 let, muž, a teď jsem měla před dvěma týdny ženu, nebo před třemi už je to, ženu, který je 78 let, tak tuhle historku vám můžu odvyprávět, když tak na konci. Okay. Takže prostor máš, měla si připraveno, ale tuhle... Naštěstí mám vytištěno. Takový šotky, které nám ukazují určitý věci, jo. Tak bohužel budeme jenom v kontaktu s tebou a tím povídáním. Já to budu zkusit zařídit, aby jsme měli... Děkuju, aby jsme měli, protože nás víc, no tak třeba 11, 12, já myslím, že jich jako o dva víc mám, ale děkuju. Ještě jednou dobrý den, já jsem Gaja nebo Julie, jaké moje jméno si vyberte, jestli budete potřebovat používat, nevím, jestli můžeme si tykat? Je to přípustné na takových konferencích? Vůbec, co? Dobře, já to na svých seminářích dělám, protože mi to připadá potom u všech těch věcech se jednodušší se bavit a přistupovat k tématům. V úvodní fázi bych řekla pár věcí o sobě, protože, jak říkal Pavel, tak zřejmě vzbuzuju spoustu různých reakcí. Tím, že my teďka jsme měli poradu s nějakou marketingovou odbornicí, která z dobré vůle se nám snaží pomáhat ten náš chaos nějak dávat do takzvané strategie, ale čertě vědí, co z toho vyleze. A ona mi řekla, že vůbec nerozumí tomu, co je pozitivní sexuální edukace. Tak já jsem si říkala, tak dobře, jedu mezi odborníky, terapeuty, lidi, kteří jsou erudovaní, alespoň v oblasti psychologie, psychoterapie, tak byste mohli trošku vědět, co je pozitivní sexuální edukace. Ale i tak si myslím, že je dobrý, když se věci vysvětlí jednoduše a polopatě.
Čili v podstatě tady, já říkám, že naše sexuální edukace, která probíhá ve vzdělávacích institucích, buď to je odborného rázu pro odborníky, kteří se zabývají potom řešením dysfunkcí, problémů, nějakých lékařských zážitostí, a nebo je hodně směrovaná, řekněme, na těch školách je směrovaná ke třem klíčovým věcem, když mluvím o dětech a o tom, k čemu běžný člověk přijde v populaci nebo s čím přijde do styku. A to jsou tři hesla, jo? Ty tři hesla jsou rozmnožit, neroznožit, nenakazit. Ale tohle v podstatě, rozumíte tomu, když to takhle říkám? Jo, učíme se o rozmnožovací soustavě, o tom, jakým způsobem spermie, vajíčko, potká. Já jsem původně studovaný evolučně vývojový biolog. Opravdu to, co se děje teda od toho momentu, jako spojení těchto dvou buněk a tak dále, jo? A plus imunolog klinický, takže trošku jako v této oblasti bych se mohla pohybovat i déle, ale nemyslím si, že by vás to zajímalo. A samotný fakt, že vím, co se děje potom, když se spojí spermie s vajíčkem, mi spokojený sexuální život nepřinese, že jo, v manželství. To, že vím, jakým způsobem se případně nerozmnožit, to nějakým způsobem k tomu spokojenému rodinnému partnerskému vztahu přispívá. Ale dneska už máme tak sofistikované metody antikoncepce, že spousta lidí to neřeší, nebo tenhle problém, řekněme, odpad u většiny lidí z velké části. No a jak se nenakazit, tak vy jste manželští a rodinní poradci, teda soudě podle názvu asociace, jestli jsem si to dobře jako zapamatovala. A my stále tady máme to téma věrnosti, že jo, a nevěry, ale předpokládejme, že věrný člověk tohle řešit nepotřebuje. A i to, že jako spousta lidí, kterými přicházejí na kurzy, byť jsou poučeni o nějakých pohlavních chorobách, stejně netuší, co by všechno mohli chytit při orálním sexu a jaká je nejčastější a nejvýraznější nebo nejzávažnější pohlavně přenosná choroba dneška, což je lidský papiloma virus, to prostě nikdo neví. Takže ta informovanost je prostě velice sporá. A všechny tyhle věci vám vlastně nezaručí, že ten člověk bude prožívat spokojený a šťastný sexuální život. Takže to je to, co je vlastně u vás, je to pozitivní psychologie, a to, co dělám já, je v podstatě pozitivní sexuologie. Byť teda sexuologické vzdělání mám v Americe, tak v podstatě se snažím o to řešit, nebo o to, aby lidi prostě měli spokojenější, šťastnější život, aby se zaměřovali na to, jakým způsobem trávit ten sexuální čas nějak jako produktivně, efektivně, a aby vlastně tady nebyl, tady je totiž obrovský prostor, my máme jakoby duální systém a ten zahrnuje, že buď to jste porouchaný, máte nějakou dysfunkci, máte diagnózu a léčbu, anebo jste v pořádku. Buď anebo. Jakmile se pohybujeme v duálním systému, tak není možný kontinuální rozvoj. A já v podstatě s tou pozitivní sexuální edukací vyplňuji ten prostor mezi tím, kde se po jednotlivých evolučních krocích ty klienti můžou rozvíjet. Buď to skupinově, nebo individuálně, nebo v páru. Zjednodušeně řečeno. Jo? Ale jakýkoliv systém, když je buď anebo nemocný, zdravý, špatný, dobrý. Jo, rozumíte mi? Černý, bílý. Úchyl, neúchyl. A my máme, ale my máme škálu. Jakmile vytvoříte systém, který je škálovatelný, což v podstatě celý ten edukační systém, který tady vytvářím skoro 10 let, je, tak už je postupně vlastně možný ty klienty dostat někam na škálu, zjistit, kam se na té škále chtějí pohybovat a po té škále se s nima rozvíjet. To tak jako schematicky, co dělám. Založila jsem proto platformu, což je v podstatě Sex Coaching and Education Academy, SCE Academy, aby to nevypadalo tak sprostě furt s tím sexem. A komunikujeme to nějakým způsobem teďka mezi lidi. Nicméně moje osobnost už, jak říkám, vyvolala spoustu různých reakcí po působení v médiích, zejména u Honzy Krause a tak dál. Takže si o tom můžete myslet svoje. Já jsem teda, když už nemám prezentaci, tak si dovolím vám k tomu, co vám ještě řeknu ve dvou, třech větách dalších, možná ve čtyřech, poslat tadyhle letáky. Když je otevřete, tak tam je to schéma té výuky, jo. Já se zase vrátím do záběru. Děkuji ti. Nervózní kameraman. A my vlastně jakoby
Učíme ve čtyřech oblastech. Já vím, že spousta lidí, kteří si představují tu výuku, kterou dělám, tak si představují v intenci technik hlavně. Jo? A navíc, když se zeptám lidí, co znamenají, tak si představíte pod pojmem sexuální techniky. Kdo to řekne první, to slovo, schválně. Způsob, jak se milovat, dobře, tak to nebylo to slovo, který jsem myslela. Co dál? Je, teď vás budu mít problém rozmluvit, že? Co jsou sexuální techniky? Cože? Druhy? Orální, anální. Orální, jasně, dobře, takže jako druhy sexu, jasně. Mhm. Děkuju. Většinou se ozve polohy, jo? Já si to vemu za chvíli, no, super. Tady ale máte řadu různých dalších technik, o kterých se pak budeme bavit u těch konkrétních příkladů. A to, co jsem vám teďka poslala, až to budete mít všichni, tak když si to otevřete na té stránce, kde je to schéma, tak tam jsou vlastně ty oblasti, ve kterých učím vidět. Když už vám je nemůžu odpromítat, tak vám je aspoň takhle jako ukážu v těch letáčcích. Čili v rámci technik my se zaměřujeme hodně na kvalitu doteku, na různé dechové techniky, tam ty se ty vám pomáhají různě v oblastech práce s traumaty a dalšími. Kreativitu, inovaci a zase ty škály jsou různý. Jo. Škály vlastně nějakých jako specifických podnětů, který člověk může dostávat přes různé smysly. Čili je tady určitá jako možnost pracovat se smyslovými podněty. Další věc, kterou učím a která zase u nás extrémně chybí, je funkční anatomie. My se často učíme anatomii, která je, nechci říkat dysfunkční, jo, ale je zbavena vlastně té role, v kterou hraje anatomie při vzrušení. Málo kdo vám prostě při výkladu v biologii člověka nebo v nějakých jiných edukačních systémech říká, co kde jak funguje, jak by to mohlo fungovat, jak to vypadá, když to nefunguje, jaký pocity přitom máte, jakým způsobem se to zapojuje, jak to rozvíjet. Já nevím, jestli někomu z vás ve škole někdo vykládal, a teď řeknu to slovo, jo, jak funguje gébo, to je, jak rozvíjet jeho citlivost. Těžko, že jo. Já se vás nebudu ptát, kdo víte, kde je, jo. To nechám na vás. Ale v podstatě jde o to, že máte nějaký části svého těla, se kterýma můžete dělat buď rozmnožování, anebo s nima můžete dělat vzrušování, a na to vzrušování se prostě moc nezaměřujeme. Takže ta funkční anatomie nám říká, co kde jak funguje, jak by to mohlo fungovat lépe, anebo v případě třeba, když se budeme bavit o těch věkových, že jo, záležitostech, tak když to nefunguje, tak co s tím, aby jsme z toho teda ty pocity dokázali nějakým způsobem maximalizovat, protože i při, řekněme, slabým podnětu a větším zaměření pozornosti na nějaký věmy, a to se taky dá zase trénovat, tak můžete dostat mnohem větší efekt. Pořád ještě mluvím srozumitelně, jo, děkuju. Pravé křídlo kývá, levé křídlo nevím. Tak, další věc, komunikace, bez toho se neobejdete, my se zaměřujeme jak na tu verbální, tak na nonverbální, která je důležitá v různých fázích. A já jako takový gro svý práce při komunikaci vlastně uvádím práci se studem. V momentě, kdy nedokážete pracovat se studem sami u sebe, u dalších lidí, tak je obtížný učit cokoliv kolem sexuality. Čili první věc, kterou většinou řešíme na skupinových seminářích, je, jak vědomě pracovat se studem, třeba v rámci skupiny. No a poslední věc, to je udržitelnost, a to jsou věci, na které se budeme zaměřovat víc dneska, to jsou různé části života. Je jako asi jeden z mála lidí tady v České republice, zatím nevím, jestli to někdo dělá takhle jako komplexně celý. My jsme teďka vydali kurz sexualita miminek, čili se zaměřuju jako jedna z mála na to od nuly až po, teď teda rekord 78. Jo? Jestli budeme mít klientka narozeniny brzy, tak se možná dostaneme i dál. A vlastně chci tím říct, že podle toho, v co věřím, je člověk sexuální bytostí celý život. To neznamená, že musí dělat sex. My si za chvíli řekneme, co tou sexualitou myslím. A já to takhle respektuju a takhle v této oblasti vlastně podle toho i lidi vzdělávám. Tak a já jsem tady kvůli těm technickým věcem zapomněla na ten bombónek, který jsem vám přivezla. Vydala jsem DVDčko Cesta k ženskému orgazmu. A já jsem se rozhodla, jestli budete chtít. Je takový vánoční pytlík, jo. Když budete chtít, tak mi nám prosím vás napište váš e-mail na ten papírek.
zmuchlejte ho, dejte ho tam, jo. A já na konci vylosuju dva lidi, kterým dám svoje DVDčko. Jste pro? Jo? Tak jo. Abyste mi neutekli na oběd. A možná tam těch papírků nebude úplně dost, tak papírky, když tak dostříháme, to můžeme taky, že jo, si vzít papír nějaký. Kolikrát se tam můžu napsat? Jeden pokus a kolegové vás hlídají, jo? Nečo, to budete fakt hodně stát, tak já mám ještě jich pár tady sebou a ano, to nějakou seminářovou cenu, si nějakou vymyslím. Tak, já se vrátím teda k tomu původnímu tématu. Téma bylo, jak čelit blokům v erotické komunikaci během těhotenství, to, co jsem psala do té anotace, které dovednosti pomůžou partnerům nejlépe porozumět vzájemným potřebám, jak pomoci sexuálním znovu přijetí ženy po porodu, to je docela důležitý téma, protože tam se děje spousta věcí, hlavně v té funkční anatomii, jak se co nejlépe připravit na vetřelce v ložnici, protože na to asi nepřipravíte nikdy. Ten tam prostě je. A to jsou situace, ke kterým bych se pak ráda dostala, až si vysvětlíme tu schéma, jak to funguje. A vůbec jako intimita horizontální mezi partnery, ale potom i ta vertikální, mezi rodičem a dítětem, protože tam taky dochází k řadě intimních situací, které zase zpracováváme v tom online kurzu pro rodiče. A když jsem o tom tak jako přemýšlela, jak jsem si říkala, dobře, tak proč je jako důležitý nevzdávat intimitu v těhotenství a po porodu a asi fajn, jaký lidi můžou mít důvody, jak to vysvětlit. Začnete u těch jednoduchých, že je to pro dlouhodobou udržitelnost vztahu rozhodně podstatný, že když se ty lidi separujou, tak tam už vlastně v té separaci třeba během těhotenství a potom po porodu nastávají situace, od kterých potom lidé začínají jako počítat to, kdy jsme se vzdálili, kdy jsme začali být jako oddělení, kdy vlastně jsme přestali komunikovat, kdy jsme přestali být jedno a začali jsme být sice rodina, ale možná tak jako na části. A pak je tam ta obrovská změna ženské anatomie. Potom je tam samozřejmě třeba přidávat nějaký nový techniky, protože ty starý už nefungujou, že jo? Ne vždy všechno funguje, zejména u ženy, tak jak to fungovalo před porodem. Navíc i u muže se ty věmy můžou... Se na mě vždycky tak hezky usmíváte. Dobrá tečka tady. Ty věmy se můžou opravdu posunout i u muže, protože jak se změní ženská fyziologie a třeba ty podněty, které muž přijímá od ženy, jsou nějakým způsobem intenzivní, tak pak třeba nemusí být tak intenzivní. No a potom mluvíme o té složitější komunikaci, kdy o spoustě věcí je pro lidi obtížný mluvit. No a když jsem o tom pak přemýšlela, jak jsem si říkala, to jsou takový jako jasně důvody, který si vymyslí každý z nás. Asi se s tím potkáváte i v běžné praxi. Ale protože si budeme dneska povídat hodně o motivaci, tak jsem přemýšlela, jakou vlastně má člověk skutečnou motivaci k tomu, aby nevzdával intimitu v těchto obtížných obdobích. Jak vlastně ty lidi motivovat? Protože když jim řeknete, jo, je to zdravý, je to důležitý, je to potřebný, tak to jsou furt nějaký takový, jako kdyby věci, které nejdou k jádru, jo. Máte nějaký jako způsob, jak třeba ty lidi motivovat, aby skutečně tu intimitu nevzdávali? Co pro ně je jako důležitý motivační faktor ze své zkušenosti? Když třeba mají pocit, že jsou v krizi kolem porodu, kolem těhotenství, kolem období 6 nedělí a dalšího půl roku. Vrátit se k tomu uvědomění, že je to obrovský zdroj velký uspokojení a tím jako zdroj jako samotný. Apelovat na jejich zdroj uspokojení, děkuju. Nebo apelovat na uspokojení potřeb možná ještě taky. A ten zdroj je samozřejmě lepší. Aha. Něco, co je může spojovat, určitě. Co dál? Nějaký jako velký motivační faktor? Soutěžnost, protože je to prostě mnoho. Byť jako partnerství, nebo jako je to, že tam ta rodina, tak... Jo. Si blíž. Že... Tak když to nebudete dělat, tak prostě ta blízkost nevydrží, jo, takhle natvrdo. Jasně, takže ta motivace je, může ti zdrhnout.
My se to snažíme furt nějak jako popisovat, opisovat, jo? Hezky do knížek, do těch časopisů, aby to nebylo moc hr. Jo. Tak já jsem, když jsem o tom přemýšlela, tak jsem si říkala, že je tady jedna vysoká negativní motivace. Už to nikdy nebude jako předtím. Jo? Může to být lepší, anebo to může být horší. Ale ta změna, která přichází v podstatě, způsobí, že už to nikdy nebude jako předtím. To je jedna z důležitých motivací. Takový ten bububu systém, jo? Je to negativní motivace v podstatě. Já neříkám, že nejsou výjimky, ale většinou to funguje takhle. Jo? Něco se výrazným způsobem změní minimálně u ženy. Obrovskou měrou prostě se mění i směr pozornosti, zaměření, vnímání. Druhá věc, a ta, to je ta, o který bych chtěla mluvit co nejvíc, je, že v podstatě sex není put. A já jako teďka nějakým způsobem zavádím do praxe systém, kdy učím lidi, že sex je v podstatě motivační systém, který nás buď to od něčeho odpuzuje, anebo nás k něčemu povzbuzuje. Čili jak to s tou motivací je, si řekneme za chvíli, ale já chci říct, že když ta motivace jakoby pravidelně nepřichází a neobnovujeme jí, ten zdroj té motivace, nejenom uspokojení, ale i zdroj motivace, tak žádný sex největší pravděpodobností mít nebudem. Čili jako motivaci to potřebujeme dělat. Jo, to je další důležitý důvod, který jde do hloubky. A to souvisí s tím, jestli uteče nebo ne. Jo, jestli bude něco nebo nebude. Jestli si zachováme intimitu nebo ne. No a třetí věc, která je hodně zajímá, která na mě vyskočila při vytváření toho kurzu o miminkách, o sexualitě miminek. Zní to dost děsivě pro spoustu lidí, jo? Takže jestli vás to děsí, tak nejste první ani poslední. Tak je taková jako zajímavá věc. My máme řadu skriptů v hlavě. Já nevím teďka, jestli tušíte někdo, co... Používáte to slovo v nějakém kontextu? Skript, co je skript pro vás, psychologi? Jako schéma, nějaký scénář, jasně. Předsudek, OK, super. Jako přesvědčení, ale trochu hlubší. Tak já to používám v tom smyslu, že když říkám skript, tak já konkrétně mám na mysli to, že mentálně si už tomu třeba nevěřím, jo, úplně jako, že nemyslím si, že jediný druh sexu je pohlavní styk, jo, nejsem hloupá, ale v postavě se podle toho chovám. Že je to tak jako hluboce napsaný skript, jo, že vlastně něco, podle čeho jedu, ty scénáře, jak jste říkali, ale jako vlastně v běžné komunikaci se k tomu třeba úplně jako nepřiznávám nebo nehlásím, nebo si to neuvědomuju. No a tyhle skripty v období těhotenství nějak jako zajímavě výjíždějí, a v období teda toho mateřství, výjíždějí na povrch. A my jsme s nima často konfrontovaní v různých situacích právě v souvislosti s tím miminkem. Takže je to jedna z mála situací nebo období v životě, kdy my můžeme za prvý ty naše skripty vidět, uvědomit si je a začít je přepisovat. Nejenom kvůli sobě a kvůli svýmu vztahu, ale i kvůli tomu, co vkládáme do toho dítěte. Protože prvních, nevím, kdo jste tady vývojový psycholog, třeba studovaný, ale prvních 18 měsíců života hluboce nadefinuje, jaký vztahy budete mít v budoucnosti, jak spokojený sexuální život budete mít a spoustu dalších věcí. Jo, spoustu právě těch skriptů a vzorečků. Takže proto je možná důležitý lidi motivovat k tomu, aby udělali nějakou změnu právě v tomhle období, aby se sexualitou začali zabývat. Cože? Co vám běží hlavou? Není? Ale... Já moc dobře vím. Ale je dobrý, jako když s tím přijdete do styku, tak je dobrý to těm lidem říct. Já vám pošlu tadyhle k tomu takový schémata. A na těch schématech je to, co chci vysvětlit hlavně. Já, když jsem přemýšlela o tom, jak tohle téma uchopit, jestli jako začít situacema před porodem, jo, teď to rozdělit na žena nechce, muž chce, tradiční situace, nebo opačně, obráceně, děkuju. Ano, žena chce, muž se děsí, nechce, jo. Teď po porodu to samý, jo, teď mi z toho vyšly hrozný jako kvadranty různý a tabulky a situace, jak říkám, to je jak když začnu vykládat
v jakých vodách, jaký prut, s jakou nástrahou, na jakou rybu máte použít a vlastně nám z toho vyjde takový docela jako nepřehledný chaos, který pro vás jako nebude pro všechny úplně všechno zajímavý. A říká se si, pojďme se pobavit o té esenci, jo? O tom kóru. Jak vlastně funguje vzrušení, když mluvím o tom, že říkám, že to je incentivní motivační systém, no asi teď někdo upozornil, že málo který Čech rozumí, co je incentivní. Pobídkový, děkuju, ano. A blbě se to překládá, jo? Ona to v podstatě není úplně odměna, ono je to jako, že mě to k něčemu jako táhne, že jo, pobízí mě to jako jít dál, a nebo odrazuje od něčeho. Už máte všichni tyhle ty papírky? Pošlete, helejte, ještě tamhle jsme nechali dofotit někde, tak tam jsou ještě další, jo? Tak, když se na to schéma podíváte, tak já vám teď budu vykládat, co tady máte na tom a vy si k tomu můžete kreslit, co budete chtít. Řekněme, že máme řadu různých podnětů. Pořád náš systém, naše tělo, naše smysly z celého okolí, z vnitřního prostředí vstřebávají podněty. Ty podněty můžou být kladný nebo záporný nebo něco mezi tím. Já jsem to pro zjednodušení rozdělila na plus, minus, jo? Kladný, záporný. To je schéma, co? Máte rádi schémata? Jo, no někdo ne, někdo jo, uvidíte, jo. Třeba vám z toho něco vypadne. A ty podněty, když vlastně běží vzruch, jo, v těle, tak běží po nějakým nervovým vlákně, běží tam jako elektřina. Já říkám, že každý vzruch, každý podráždění systému je v podstatě elektrický proud v těle, takže žhavíme dráty. Jo. Čím víc je ten systém excitovaný, tím víc ty dráty jsou nažhavený v nás. A čím víc ho jako utlumujeme, tím méně ty dráty vodí elektřinu. No a teď ty podněty přicházejí do nějakého centra, který můžeme říkat motivátor. On je to v podstatě skrumáž různých struktur v mozku. Je tam limbický systém, jsou tam nějaký brachiální jádra, které jsou na předělu mezi mozku a mostu. Pak je tam amygdala, prostě je tam spousta různých struktur, které dohromady fungují. No to totiž, my se docela často bavíme o nucleus accumbens, když už se někde mluví o nějakém motivačním centru. Ale já vás teďka nechci o touhletou neurobiologii nějak jako odrazovat, jenom těch center je tam víc. A v podstatě všechny ty centra vyhodnocují, jestli to, co přichází, je mňam, anebo fuj. Jestli to, co přichází, je anebo je. Jo? Prostě je to takovejhle jednoduchý systém, který nám jako zaručuje poměrně rychle nějaký výstup. Ale teď, co je důležitý, je, za jakýho kontextu ty vstupy do toho motivátoru přicházejí. Kontext je něco, co může být vnější prostředí anebo vnitřní prostředí. Kontext je strašně důležitý slovo teďka, jo, pro sexualitu. Kontext je něco, čemu my ženy říkáme atmoška třeba. To je jako, ježiš, tady je to hezký, svíčky, romantika. Je... Únava, přesně. A to je který? To je vnitřní kontext, čo? Jo? Teď mě napadlo sprostý slovo. Naštvanost. Opravím se. Naštvanost, vnitřní kontext, jo? Nevolnost, vnitřní kontext. Vnější kontext, zima. Třeba, a zjednodušuju. Samozřejmě, že jsme schopní vstřebávat mnoho podnětů. Hluk, třeba nějaký prostředí, ve kterém se necítím bezpečně úplně. Z mnoha různých důvodů, podnětů, který přijímám, jo, naopak prostředí, ve kterém se cítím bezpečně a dobře uvolněně, z mnoha různých důvodů, kontext. Každý člověk vnímá různý kontexty různě. Cože? Něco jste říkali? Třeba jsou lidi, kteří teď jsem nedávno přemýšlela o tom, jak poznat, že váš partner nebo partnerka jsou ten správný typ, který s váma půjde na swingers. Existuje jeden docela zajímavý indikátor, jestli jsou s váma schopní se líbat na veřejnosti nebo ne. Jo, že tohle je taková malá dávka exhibicionismu, kterou je potřeba investovat, když se chystáte jít na swingers. Víte, co je swingers teda, když už o tom takhle mluví? A co to je? Tak, to není skupinový sex. Dobře, co je podle vás swingers?
Ani toto nemusí být. Aha, jsme u toho. Jasně, je to explicitně sexuální prostředí, kde lidi můžou dělat různý věci. Můžou dělat to, co jste tady říkali. Většinou to není hromadný sex, většinou tam chodí lidi ve dvou, ať už jsou to páry nebo ne. Ale můžou nebo nemusí partnery vyměňovat a já zpravidla, když už s někým tohle řeším, tak říkám 3 povinné návštěvy a neděláte nic s nikým. A ideálně ty první 2 neděláte vůbec nic. A učíte se říkat ne, děkuji. No, to je takový, jako, že začnou lidi o tom mluvit teprve a o spoustě věcí, čili je to velmi dobrý iniciátor komunikace. No ale takovýhle prostředí může být pro někoho super, skvělý, jo, jako kontext, a pro někoho jiného to může být totálně stresující. Že když do nás vstupují, řekněme, podněty v nějakém prostředí, který není ani stresující, ani skvělý, a je to to neutrální prostředí, a začnou do nás vstupovat pozitivní podněty, tak my si začneme říkat, to je docela dobrý, jo? Začne vznikat nějaký zájem, nějaká zvědavost, nějaké očekávání. Jo, co to je? To mě zajímá. Víte, jak ty zvířátka, když něco cítí, začnou čichat. Kde to je? Kde to máš schovaný? My máme 2 fretky, tak ty furt běhají. Kde to je? Kde to máš? Kde jsi byla? Co to je? Jejich reakce je naprosto jako instinktivní, ale je dost podobná s tou naší ve finále. Když je těch zajímavých a hezkých podnětů víc a víc, tak tam je potom někde fáze, kdy si začnete užívat. A po ní vlastně přichází fáze, kdy toho začneme chtít mnohem víc a kdy se ve skutečnosti vynořuje opravdová touha, námi vnímaná, námi uvědomovaná. Že jinými slovy, to schéma, který vám tady ukazuje Mastersa Johnsonova postavený na hlavu, jo? Nejdřív je vzrušení ve smyslu podráždění, dalšího příjemného podráždění, dalšího hezkého vzrušení toho chci víc, už jsem nedočkavá, dychtivá. Až tam je ta touha teprve. Že touha je po vzrušení. Z tohoto pohledu. Kdyby vám to připadalo divný, říkám to rovnou na začátku. Je to opačně celý. Tak, jestli pracujete s tím klasickým systémem nebo od Kaplanový s nějakýma fázema sexuální odpovědi, tak si je nechte z důvodů, které jsou vám příjemný. Já vám je vůbec rozhodně nehodlám brát. Když do toho neutrálního kontextu, furt máme ten neutrální kontext, když do něj začnou přicházet nějaký negativní podněty, tak co se děje? Že jo? Teď jako jsem jako v pohodě, nejsem ani moc nadšená, ani nejsem nějak vystresovaná, ale začnou přicházet podněty, které se mi úplně nelíbějí. Takže v takové chvíli, když těch podnětů začne být víc, tak dojde na stresovou reakci. Já se k ní za chvíli dostanu. Budeme o kousíček dál, půjdeme k tomu stresujícímu kontextu. A tam je docela zajímavý, že je úplně jedno, jaký podnět posíláte do toho motivačního centra. Protože ať posíláte pozitivní, nebo posíláte negativní, vždycky je výsledkem stres. Když ten podnět do toho motivačního centra vstupuje ve stresujícím kontextu, my ženy tohle známe velice dobře, jo? Nešahej na mě, ještě nemám tohleto udělaný, dodělaný, tamhle to, tohleto, v hlavě milion věcí, jo? Podnět, hlazení, pusinkování, hlaskání, který by bylo za toho normálního, neutrálního kontextu v pohodě, je najednou prostě přidává stres. Kdo to nezná z vás, takovouhle situaci? Dobře, tak jo, takže tam je to jasný. Stresový faktory nebo stresy můžou být fyzické povahy, emoční nebo kognitivní. Co může být příznakem fyzického stresu? Jaký projevy můžu vnímat u fyzického stresu? Nevolnost, jsme o tom mluvili. Bolest. Migréna, bušení, jasně, nějaký napětí, tenzi, čelisti, všeho. Jaký projevy se můžou objevovat? U emočního stresu? Cože? Hněv, třeba, pláč, frustrace, deprese, chvění. To bych řekla, že je fyzický spíš. Aha. A pak tu máme ty kognitivní stresy, to je blbě se soustředím, špatně se zaměřuju na to, co přichází, nevnímám, jsem mimo. Často jako lidi to definují jako jsem mimo. Teď na mě nemluv, jsem mimo. Jo? To známe asi všichni. Nebo ještě něco, co to podle vás vyjadřuje líp. Kognitivní stres. Často je tady taková ta hláška, se kterou se potkávám hodně u žen.
Myslím si, že to je celý jenom v hlavě. To jednoznačně identifikuje i kognitivní stres u ženy, která se pokouší se soustředit na vzrušení. Problém je v hlavě, jo? Takže stres, jakýkoliv, ať už z toho neutrálního kontextu přicházející negativní podněty, nebo potom ty podněty jakýkoliv ve stresujícím kontextu, vytvářejí takovouhle reakci. A teď součástí té reakce je nějaký cyklus. A vy asi dobře víte jako terapeuti, že ten cyklus má nějaký fáze. Většinou ta první fáze, když už to začnu vnímat, je, jsem v nebezpečí, jsem ohrožená, je to prostě blbý, tygr útočí, nebo lev, to je jedno, představte si, co chcete. Druhá věc, ke kterým mě to automaticky nutí, je nějaká akce. Teď ty přirozené akce, tři typický. Dřív se učili jenom dvě, že jo? Útěk a boj. A teď se učí ještě ta třetí. Strnulost, dobře. Zmrznutí nebo freeze, že jo? To jsou ty tři F, co tam máte napsané v tom cyklu. Stresové odpovědi. To je to kolečko pod tím stresem, jo? Protože my se vždycky snažíme v tom stresu dostat do situace, zase se cítím bezpečně. Tady se dostáváme k tomu meritu té věci. V momentě, kdy máte klientku nebo klienta ve stresové reakci, to je jedno, jestli je to před porodem nebo po porodu. První, co potřebujete v každém případě udělat, abyste tu situaci vyřešili, je jim pomoct absolvovat a uzavřít celý tenhle cyklus. Technicky řečeno, schematicky. Nemusí to být úplně jednoduchý, budeme se pak bavit o konkrétních aplikacích, ale bez toho se nepohnete. Tady vlastně ten stres jakoby šlape na brzdy. To je jedna část systému, která je v podstatě brzdící v tom motivátoru. A pak tu máme na druhé straně tu část, která je aktivační. A když se podíváte na ten kontext, který my nazýváme skvělý, já nevím, co může být pro vás třeba skvělý kontext, kromě té romantiky a svíček, co může být skvělý kontext? Masáž, dobře. Děti u babičky, jasně. Takže soukromí nějaký, jako, jo. Hudba, atmoška. Uvařená večeře, žádná práce, jiným slovem, žádné domácí práce, žádné děti. Pohoda domova, jasně. Dovolená, aha, děkuji. Což je nějaký kontext, který tady nezazněl třeba. Alkohol, dobře, tak jsem že taky skvělý kontext, OK, to je pravda. Skvělý. Je pocit ohrožení, že jim někam uteče, jako, že někoho má. Tak to je jako vybudí, jo? To je jakoby ten skvělý kontext. Super, dobře, jo? Ježiš, tak teď musím. Otázka je, jestli to není stresová reakce, jo? To většinou popisují, že ta chuť je tam většina. Aha, dobře. No obecně skvělý kontext je takový, do kterého ať už pošlete pozitivní nebo negativní podnět, tak z toho vždycky vypadne, to je zajímavý, a v té pozitivní verzi, vždycky z toho vypadne pozitivní linka, pozitivně motivující linie reakce. Tohle, co vám tady teď popisuju, to jsou pokusy, které se dělají na krysách. V tom stresujícím kontextu té kryse chudákovi pouštili Iggyho Popa a svítili na ní brutálně a aktivovali různé části toho mezolimbického kortexu. No a zároveň právě v tom, ty se mě vždycky všichni ptají, jak vytvoříš jako pozitivní kontext pro krysu? Skvělý kontext, jak prostě krysí ráj, no. Musíte si jako vědci pohrát s tím, co tu krysu jako dělá šťastnou a tak ať už motivujete cokoliv, tak ten podnět, který dál běží, je pozitivní. To mimo jiné i vysvětluje, proč v rámci skvělého kontextu můžou být některé ty třeba bolestivé podněty, jo? 50. stínu šedi, nebo nějaký třeba jako, řekně, původně negativně prožívaný emoce, nebo pocit ponížení, pocit, já nevím, dalších jako hračiček z těch BDSM technik. Proč vlastně jsou pak vnímaný pozitivně ve finále? No a tohle je druhá část systému, ta druhá půlka. Já jsem vám to rozdělila ve prostřed, myslím, na dvě části. Je tam takový jako, pod tím neutrálním boxíkem máte takovou dělící čáru. A ono spousta lidí o tom přemýšlí jako o jednolitý věci. Jo, že jakoby jedno spraví všechno, ale vy vlastně máte dva systémy, které reagují nezávisle na sobě. A jeden je ten, který zrychluje to vzrušení a druhej a přidává a druhej je ten, který brzdí.
První, co většinou děláte, je, že se pokoušíte ty lidi nejdřív odbrzdit. V momentě, kdy je člověk zabržděný stresem, stojí plně na brzdě, tak můžete přidávat akcelerátor, jak chcete. To je úplně jedno. Jakmile jo, máte zataženou ruční brzdu, jsem takhle jela jednou z rády asi zataženou ruční brzdou v noci, protože jsem pracovala 3,5 roku na frekvenci 1. A nabořila jsem tam nějaký sloupek, jsem prostě akčně výjížděla. Jela jsem se zataženou brzdou až na náměstí Míru a tam se říká, proč to furt nejede? No, to bylo teda jen pár metrů, jo, ale tak jo, pár stovek metrů. Ale tak jako přesně typická situace, jo? Vy můžete prostě přidávat plyn, to dělají ty muži, těm ženám, který nechtějí. Přidávají plyn, přidávají hezký stimuly. Ale ta žena je prostě vystresovaná, je v té stresové reakci a dokud stojí na brzdách, tak jakýkoliv přidávání plynu nemá smysl. Když potom už odbrzdíte a furt se ta žena nechce rozpumprdlikovat, tak pak je potřeba se samostatně zamyslet nad tím systémem, kterým přidáváte plyn. Dva nezávislý systémy. Je to jasný celý? Vysvětlila jsem vám to pochopitelně. Tak to se ukáže teďka. Jo, ještě tady mám takovou jednu poznámku. Když se snažíte s klientama řešit stres, tak spousta lidí vlastně neřeší tu samotnou stresovou reakci, ale nějakým způsobem se zaměřuje na řešení stresorů, který vytváří stresující kontext. A někdy je fakt, vy víte třeba z terapie, že kolikrát ty stresory jsou far away, jo? Prostě strašně daleko v minulosti, nebo nepodstatný a že to, co je potřeba udělat, je dokončit ten stresový cyklus v první řadě. Ne se jako zaměřovat na stresory, tvůrce toho kontextu, ale na ten cyklus v tom klientovi. Někdy to můžou být dvě odlišné věci, které vám neuvěřitelně usnadňují práci. A kdo děláte s traumaty, tak to víte, že trauma je potřeba prostě vyjet z toho cyklu ven. I to se dá dělat dávkovaně samozřejmě, ale jsme mluvili zase o jiných věcech. Nicméně, jestliže má někdo jakýkoliv mini traumátko sexuální, tak to v tom období toho zvýšeného stresu u ženy třeba v těhotenství a před porodem a konkrétně teda při porodu a potom dál může všechno vyjet v jednom. No, to, jakoby ta trubka neemoce je prostě jedna a vlastně, když člověk projde porodem, tak si může na sebe nabalit spoje další jakoby věci z minulosti tím, že znova vyjedou a znova je jakoby v rámci toho porodu bude zpracovávat nějakým způsobem, ať už vědomně nebo nevědomně. Takže trošku komentovat, co myslíte tím dokončením? Jo. Uh-huh. Děkuju. Super. Možná bych to zkusila i na těch praktických situacích, jo. Dokončení stresového cyklu znamená, že se znova cítím sem v bezpečí. Jsem v pohodě. Jo. Čili když mám stres z toho, že může být, jo, může třeba jsme měli situaci u muže, který má stres z toho, že nezvládne roli otce, tak prakticky to znamená, že on nechce sex a ona jo. Jo? Teď neřeším jí v tuhle chvíli, teď řeším jeho. A on se tak dlouho bude bát, než to dítě poprvé si veme a najednou je v pohodě. Ale to znamená jim pomoct teda zvládnout celý to období před tím porodem, komunikovat s ním o tom, čeho se vlastně bojíš v té situaci jakoby toho rodiče a tak dál. Jaký další zodpovědnosti si myslí, že to na něm bude mít a tak dál a tak dál. Řešit jakoby vlastně tu situaci toho stresu s ním konkrétně terapeuticky v podstatě. Ale to, co potřebuji udělat, je, aby se klient cítil zase znova v bezpečí a v pohodě. Je to jasnější? Nebo mu s tím pomoct? Děkuju. Když se ten cyklus zasekne někde v tom boj, útěk, zmrznutí je až ta poslední reakce, že jo? Zmrznutí je, když už systém vyhodnotí, že bojovat nemá smysl, neuteču, tak hraju mrtvýho brouka, evolučně vlastně je další výklad tohodle, že to jako usnadní smrt. Že ta smrt není tak strašná, jo? To je jeden z pohledů. Ne, že jenom hraju mrtvýho brouka, takže ten predátor si myslí, že už jsem dávno mrtvá. Ale druhý pohled je na to i tenhle ten.
mě to krásně vysvětlil, proč když jsem skákala ze Žďákovského mostu, tak můj systém vyhodnotil, já jsem se na to strašně těšila, mně se zdálo 2-3 roky o tom, jak skáču bungee jump na té gumě, jo? Ne jen tak, jakože bez ničeho. Vlastně bungee jump, jo? Normálně tam lidi skáčou. A teď, když jsem tam vlezla konečně a teď jako jsem si říkala, no, teď tu díru vidíte prostě u těch 80 metrů a říkáte si, a teď frajerko, jako co bude, jo? A takže odpočítáváme 5, 4, 3 a můj mozek vypnul. Já jsem se, strašně jsem se těšila, ale mám záběr, manžel fotil dole, jak se směju a dívám se, až když to táhne takhle nahoru. Takže celý ten pád můj mozek vyhodnotil naprosto jasně a rychle a velmi racionálně. Nemá smysl bojovat, nemá smysl utíkat. Tohle je jistá smrt. Až dole se probral, a není to smrt. Jo? Takže to je vlastně třeba, samozřejmě, že máme sexuální trauma, tak to není takhle vtipný, jo. Ale tohle je vypnutí. No a třeba, jako spousta lidí se nedává tyhle ty reakce do konkrétních soustažitostí. Když třeba popisujem, že manželka je odtažitá, to může být typický popis situace, se kterou se setkáte, nebo můj muž je odtažitý. Tak tady máte tu reakci toho útěk, únik, v malém provedenu. Když je tam hněv, tak je to boj. Podle těchto indikátorů zjistíte, že ten klient už je v tom stresovém cyklu, takže mu pomáháte zpracovat ty emoce, kdybych měla odpovědět ještě jako nějak obecněji. Jo? Tak, chcete nějaký příklady? Nebo už vám to stačilo? Zdaj začala rozepisovat všechny ty situace, jo? Jako. Tak takový typický příklad. Žena. Vztah k tělu. Vztah k tělu, těhotenství, porod, poporodu. Mega téma. No a můžete mít spoustu různých jiných velkých témat a k tomu ještě tohle někde přidělaný, přivařený. Že která žena ovlivněná současnými médii, výchovou naší společnosti neřeší svoje tělo. Když si stoupnete před zrcadlo, která z vás tam jako nenajde něco, co by jako stálo za to jako nějak. Jestli si před to zrcadlo teda ještě stoupáte nahatý vůbec. Levé křídlo velmi pozitivní. Takže práce s lidmi, kteří řeší svůj vztah k tělu, je zásadní. My na to máme různé tělesné techniky, u kterých nemusíte být nahatý. A stejně pracujete s tělem, jako my myslím jako tělesní koučové teďka, protože mám i vzdělání na tělesnou výchovu, nebo tělesnou výchovu zní hrozně, na tělesnou somatickou edukaci, no, abych to řekla slovně. Takže ta žena jakoby v tom období před porodem začne řešit, že asi teda jako není úplně sexy, že by jí ten manžel nemusel chtít. On jí teda jako chce. Znáte tohle to někdo? Setkali jste se s tím v praxi, jo? Jeden jenom? Dva? Jo, setkáváte, dobře. Tak a když se podíváte teďka na to schéma, kde tam jsme? Ve stresu, jasně, jaký je to stres? Stresující kontext, vnitřní. Tady ještě jako, no to není úplně takhle jednoduchý. Vám asi došlo, že to není takhle jednoduchý. Ještě někdy, jako my máme něco, čemu říkáme meta-emoce, jo? Čili jako já ve skutečnosti těma podnětama toho muže můžu být vzrušená, ale ty pocity, které mám okolo toho, že jsem vzrušená, když si myslím, že on mě vlastně nechce a dělá to jenom proto, že jako mi chce dát najevo, že mě má rád, ale vlastně ho doopravdy nevzrušu. Celá tato skrumáž těch meta-pocitů kolem je skutečný stresující faktor a příčina. Jo? Takže potřeba se prokopat k té opravdové příčině a tu řešit. A když budete zpracovávat tyhle pocity, tak tím vyvedete klientku z toho cyklu. To strašně jednoduše to zní, ale těžko se to dělá. Práce s tělem je jedna z věcí, kde pomáhá opravdu tělesný kontakt partnerů, který ale není sexuální.
ve smyslu pohlavního styku nebo cíle vzrušení. A já dokonce prosazuju v momentě, kdy jako léčíme ženu, která má nějaký jako negativní vztah ke svému tělu nebo k jeho částem nebo k proměnám svého těla v průběhu těhotenství a po porodu, tak doporučuju hodně v této oblasti pracovat se statickými doteky. Statický doteky. To znamená, že držíte tu ruku tak dlouho na nějakém místě, který je důležitý, až si ten člověk začne uvědomovat, že to místo je důležitý, že tam přijímáme lásku, že ten druhej mě teda asi miluje, když tak dlouho vydrží. A tak dál, tak dál. On to mění spoustu různých věcí. To se týká, teďka jsem měla pár porodů v okolí u kamarádek a kamarádek kamarádek, metakamarádky. A překvapilo mě, u jak velkého množství párů se objevilo, že ten muž měl problémy se skutečně na ženu podívat po porodu, takzvaně tam dolů. A i ta žena měla velký problém se zžít s tím, co je tam dole. A mám naopak v praxi ženu, která byla znásilňovaná, pracovali jsme s ní dlouhodobě, ona potom vlastně přijala nějaké jakoby způsoby chování se a vztahu nebo pečování o svoje tělo a začala se už těsně po porodu, už v té porodnici se začala dotýkat sama sebe dole, dělat si masáž, ale takový jako fakt hodně pomalý, zenově pomalý masáže, tam, kde prostě to šlo, samozřejmě, že to místo je po nástřihu velice bolestivý, že okolí poševního vstupu, teď budu mluvit anatomicky a další věci. A lékař jí říkal, že prostě má zhruba dvoutýdenní posun v běžný dílce trvání léčby, že se jí dvakrát, vlastně, nebo promiňte, o dva týdny vlastně zrychlilo to, co běžně u pacientek vidí, zahojení. Sex měli mnohem dřív, lepší, spoustu dalších věcí. Takže stačí fakt začít statickými doteky, tady se přijímám znova, tady jsem taková, jaká jsem v pořádku. A když to ta žena dostane, když není schopná to udělat sama, tak je dobrý nechat toho muže, aby se opravdu jenom jakoby dotknul, obejmul. A nic dalšího. A tohle může být extrémně terapeutický nástroj. Jeden blbej statický dotek. Ve vztahu k vlastnímu tělu. Ještě třeba takovýhle konkrétní příklad. Samozřejmě, že asi v psychoterapeutické praxi tohle dělat nemůžete, ale můžete to klientům dát jako domácí cvičení třeba. Další situace, který máte před porodem, po porodu. Co tak z vaší praxe se objevuje? Jestli on je potom, jak se tomu říká, Madonin komplex nebo co? Jo. Jestli ho k tomu porodu teda brát nebo ne? Aha. Myslím, že to je fakt individuální a že i ta reakce bude individuální a že ani sám ten muž neví předem, jaká ta reakce bude. A ani ta žena neví, jakou reakci bude mít na reakci svého muže. Že on možná omdlí v nejhorším, takže se nic nepamatuje. Jeho mozek vyhodnotil, že nemá smysl ani utíkat, ani bojovat. To stejně nikdo nepřežije. Jo, ale vidíte to, jak to jako jede. A ona si odnáší trauma, protože vlastně jako její stresová reakce nedoběhla stran partnera. Jo, takže je potřeba se vlastně podívat na to, jako, co se pak stalo a pracovat s tím, co se tam stalo. Určitě otevřete okno. Začíná tady být dusno, jo? No, vůbec to odmítání. Někdy ty lidi o tom vůbec nemluví. No, někdy máte dva partnery proti sobě, kdy jeden prostě si jede na sezení něco a doma se pak chová jinak. No, teď já tě mám rád, teď mě stále mě vzrušuješ, furt vlastně přesvědčuje, furt obhajuje svoji pozici, ale přijdou na sezení za dva týdny, nebo jak máte často, jo, sezení. A vlastně klientka říká, on mě stejně furt nechce. Stejně se nic nezměnilo. Co s tímhle? Útěk, jo, to byl únik pod židli, jo, dobře. Opouští svoje pozice, partnera, utíká, emočně. Tady je docela dobrý se podívat do toho, jaký druh vlastně, víte, co je attachment, připoutání se. Možná se podívat na to, jak reagují lidi, kteří měli ten úzkostný styl výchovy, nebo ten dvojitý, jak je to ambivalentní, jako já si tohle slovo blbě pamatuju.
Jo, ne, rozhodně to není člověk, který měl v dětství bezpečný typ výchovy. A nebo převažující bezpečný, on je to většinou nějak jako kombinovaný, že není to zase tak jednoduchý. Ale můžete těm lidem vysvětlit, že ta příčina skutečná může být v tomhle a že by jim strašně pomohlo občas překonat tu svoji únikovou reakci a jít k tomu druhému a fakt jenom to obejmutí. Jenom to statické obejmutí zase. Všechny jakoby nesexuální, nesouloživé, nenátlakové techniky můžou být strašně fajn, a to i v tělesném provedení. A i nesexuálně míněný doteky na genitálích můžou být někdy důležitý v této komunikaci. Dělá se cvičení, kterému se říká OM, meditace. Vzniklo to někde v Americe, je to orgasmická meditace. Ta původní zkratka je orgasmická meditace. A to cvičení se stává v tom, že se partneři střídají. Ráno se řeknou, že ráno nebo večer, to je jedno. Většinou se to jede několik týdnů, každý den. Když to nezvládají partneři, tak třeba obden. A to cvičení vypadá tak, že si vezmete 5 a 5 minut na každého partnera. Nebo 10 a 10. 10 už je docela dlouho, jo? Doporučuji 5. Oni se ještě mezi tím střídají nějak v sedech a tak. A jeden jednomu dělá nějaký specifický doteky na genitálích 5 minut. Pak se vyměněj. A ten druhý zase tomu druhému dělá nějaký doteky na genitálích 5 minut. Jo, tohle to je, prosím vás, tohle je na penisu, na uzdičce, ať jsem konkrétní. A tohle je na klitorisu, malá. Jo, dotýká se mě, má mě rád, láká ho moje tělo, líbí se mu. A nezbytně nutně se netlačí do nějakých pocitů, který teďka nemáme, protože to je cvičení. Umožňuje nám to svobodně ty pocity tam nechat vplout, odplout, jít od sebe a večer se k sobě vrátit s tím, že se furt máme rádi. I tělesně. Zní to divně, co? Taky dobrý terapeutický nástroj. Zejména teda potom, když dáváte ty lidi po porodu dohromady třeba, a nebo jsou delší dobu od sebe, třeba půl roku spolu nic nemají, tak tohle může být způsob, jak se k sobě můžou těma genitáliama zase dostat, aniž by jeden na druhýho vytvářel nějaký tlak. Často v rámci těch dogmat, v jakých přemýšlíme o sexu, se tlačíme do toho, že musíme být stejně vzrušený ve stejnou chvíli. Když nejsme, taky něco špatně. No. Ale my možná máme zabržděný brzdy, a nebo máme odbržděno, ale nemáme dostatečný podnět. A to je ta druhá situace. My se furt bavíme o těch stresech, jo? O tom, když máme klienta nebo klientku ve stresu. Ale co když není ve stresu, ale díky tomu porodu se vlastně, a to se objevuje delší dobu, už teda od porodu nebo po 6 nedělí dál, půl rok, rok, najednou to tam začne celý jako vylejzat, protože se to neřeší nějakou dobu, že jo? Lidi často jako dělají, že no ono to ještě počká, ona ještě jako je potom a ještě musí tohle a tamhle to. A on se s tím třeba ještě úplně nesmířil. A pak najednou někde kolem půl roku, roku to lidi začínají řešit. A většinou to řeší ten, kdo chce víc sexu, že? A tam máme možná situaci, kdy u té ženy třeba díky těm změnám v porodu se změnili, že přicházejí vlastně do neutrálního kontextu, pod některý, který původně byly pozitivní, tak teď jsou spíš nějaký. Jako negativní. Jak to, že to nefunguje? A ještě těma myšlenkama a pocitama kolem toho, že ten pocit najednou je, vnímá moje tělo jinak, zase vytvářím další negativní smyčku. Takže se stresuju sama tím, že vlastně do neutrálního kontextu přichází podnět, který původně byl nějaký, a teď vychází jinak. A tam je extrémně potřeba začít ty lidi edukovat opravdu dotekové techniky a opravdu i tu funkční anatomii. Tam musíte začít přidávat ten akcelerátor takzvaně. Plyn. Jo? A co když mluvím ještě, když mluvím ještě kde ten pár vlastně je ten, kdo nechce plyn. Pracovali s tím vlastně, a bylo to často o tom, že on byl nějakým jako pocitu nebezpečí, že jsme jako hlouš, jedečme, kdo jsem dokázal jako jednoznačně jako nebezpečí, kterým se to nosí, má to jako velký téma. Takže
většinou chodili na individuální terapie, pracuje na tom, a z toho páru vlastně zkouší právě ty dotyky, a on vlastně se začíná cítit bezpečně. Jo. A je v bezpečí, ale vlastně teďka, jak už to trvá půl roku, je vlastně on říká, pro mě to je příjemný to bezpečí, a já víc ale nechci. Jo. Já víc nepotřebuju a nechci se vyvíjet. Super, OK. Pak mluvíme, jo, jo, dobře, v pohodě. Pak je potřeba ty lidi dostat z centrálního dogmatu naší sexuality, sex rovná se pohlavní styk. Jo. A říct jim, hejte, buď to budete mít ve vztahu intimitu, to neznamená, že tam bude sex, a nebo ji tam mít nebudete. Chcete oba nějakou intimitu mít, nějaký pocit blízkosti, nějaký pocit i tělesní blízkosti, která vás víc přibližuje k sobě, a nebo ne. A dá se to celý dělat tím, že sdílí. My tady máme jakoby instituci společný masturbace, pak máme třeba sdílený masturbace. Sdílím s tebou nějaký erotický podněty a neočekává se ode mě, že budu primárně vzrušený. Neočekává se ode mě vůbec, že budu vzrušený. Ono to neláká. Mm-hmm. Já tu fyzickou nebo emoční blízkost intimitu začínám vlastně v tom fyzickém oteku, když někde jsme, líbáme se, objímáme se a mě to jako, já jsem už uspokojený, naplněný. Samozřejmě vnímám tu frustraci ženy a ona je nešťastná, tady jako zkouší něco znova, vlastně vnímá jako uvědění a zatahuje to, takže ona pracuje na frustraci vlastně, netlačit. Mí nějaký nástroj, on říká, je to takhle příjemný, to už skončil, už šel spát. Jo, no, on tak jestli je tam ta jeho únava, tak je to blbý, že jo, jo? Tak jako jestli to dělají pozdě v noci, tak je to blbý. Kdyby to bylo jakože, nevím, někdy je dobrý, když o tom, když je to třeba partner, který z jakýhokoliv důvodu nechce jít ani do fáze vzrušení, lehkýho, tak je dobrý fakt, když si fakt ujasněj, jo, že ten druhý partner má svobodu pocitů v přítomnosti toho prvního partnera. Jako můžu v tvojí přítomnosti vařit jídlo, který ty nemáš rád. Nebo ti nechutná. Já tě ho necpu. Ale chci, aby jsme spolu sdíleli to vaření. Protože to si myslím, že může posílit. On když zjistí, že já nevím, jo, jako může zjistit, že se nemusí nějak moc snažit a že tu ženu extrémně oblaží a naplní, když s ní bude třeba v jemným obětí a ona může něco sama se sebou. Chápu, že jako pro spoustu lidí to je za hranicema toho, co je sexuální dogma, ale ta sdílená intimita a sdílený vzrušení partnera, ne moje přidaný, ale sdílený vzrušení partnera a dovolení tomu partnerovi prožít nějaký sexuální zážitek v přítomnosti toho prvního, je prostě strašně důležitý. Je to jedna z cest, jak to dělat. Což, jo. Což tady v tom případě potřebuje, ale jemu vlastně to jeho to nepřijmenu, jo. Jako nevadí, říká, že já to vlastně jako nějak neprojdu. Což mi zase trošku jako štve, protože ona by ráda, aby aspoň teda, když nic nedělá, a ona to tam s ním prožívá, aby on taky vyzářil nějakou prožívací energii, protože ona se cítit pro něj vzrušující. Tohle je, to vypadá jako jeho nějaký fakt trauma fyzický, jo? Hodně hluboký, kdy on v momentě, kdy je konfrontovaný s jakýmkoliv nájezdem svého pocitu vzrušení, tak se jako vypíná a utíká mentálně. Čili jako pracovat s jeho traumatem by bylo asi klíčový. Nejenom typ terapii, ale třeba dechovým cvičením můžete uvolnit spoustu traumat. Extrémně dobře. Ne všechny hned na poprvý, ale tak se mnou dejchej. Jako představ si, že je to stejný jako u porodu. Nevím, jestli byl u porodu, nebude byl, ale pojď se mnou dejchat. Vůbec nemusíš být zrušený, ale jenom se mnou dejchej. Jo, nebo nechám třeba partnery, ať se obejmou. Jeden je ze zadu, jeden je ze předu. Strašně moc věcí bychom si zjednodušili, kdyby jsme masturbaci od začátku, kdy ji děláme, nemuseli prožívat jako solitérní záležitost. Tam je ukotvených strašně moc věcí. A teď řeknu něco, co si vymažu z té kamery.
Já si myslím, že ti, kdo by nás měli učit masturbaci, jsou rodiče. Jo? Ne parazitovat na našem vzrušení, sami se tím vzrušovat, ale předávat dovednosti a diskutovat o praktické zkušenosti od začátku. Ale to svoje klienty učit zřejmě nebudete, nemůžete, nechcete, nevím, to je jedno. Nechám na vás, jo? A tam by se spousta věcí takovejhle primárně prostě poladilo na začátku. Od chvíle, kdy jsme to začali dělat, kdy jsme začali dráždit systém, kdy jsme začali dráždit senzitivní vnímání našeho těla. Já si myslím, že tohleto schéma, který se vám tady rozdala, je super hlavně v tom, mě to tak jako opravdu pomáhá i cítit ukotvenost v tom, že já jako odjakživa vykládám, že vzrušení není jiný, vlastně se neliší od jiných emocí, jenom my jsme ho vydělili. My od nějakého věku začneme vnímat, že najednou tyhle pocity jsou nějaký a teď se na to nabaluje tohleto všechno. A zřejmě byl někde při tom vzrušení hluboce traumatizovaný. A mohlo to být i v těch prvních 18 měsících. Jo. A někdy třeba je dobrý s klientama pracovat v takovéhle situaci i tak, že hele, prostě mohlo se to stát a nikdo z nás už to neví. V tomhle období. A jestli to má jít ven, usnadnit ti to další život. Ne, jako jsou, lidi se bojí uvolnit trauma, mají strach, že jo, z uvolňování traumatu, takže nechci, nechám to tam být zapoustřený. Dobře, tak to nech zapoustřený, ale pojď spolu. To neznamená, že musíš cítit stejně, to není stejně cítit, ale je to spolu. Být a spolu cítit. Pro tu ženu je jako oxytocínově důležitý to spolu, že jo, společně. My jsme u toho společně a on byl součástí, on neutíkal. Ona může být i jeho léčbou časem. Jako ta láska mezi tím, že jo. Já mám zkušenost s tím, že jako je prostě klienty velmi vnitřní zvuku. Pojmenovat prostě čím to je. Oni jenom vědí, že třeba nechtějí jezdit do toho ženské. Ženský možná někdy dokážou popsat trošku líp, že jsou vyčerpaný, unavný. Ale když to muži, kteří chtějí sex, nebo nechtějí jakoby, tady to fyzické propojování se, tak je pro ně strašně těžké říct, vlastně pojmenovat, čím to je. Takže jakože nemá, já si myslím, že nemá moc cenu jako pátrat o tom, čím to je, ale spíš jako uvažovat o tom, co s tím. Já nevím, někdy, když jako o tom lidi nemluvěj, tak k tomu mají, většinou k tomu mají dost dobrý důvody, proč o tom nemluvěj. Já většinou jim řeknu, dobře, vnímám, že o tom nechcete mluvit, respektuju, že k tomu máte dost dobrý důvody. A teď máme tři dveře. Jo? Buď to se to pokusím řešit, nebo to nechám být, anebo odejdu ze vztahu. Volba a dopad. Čili děláme risk management v podstatě, firemní běžný. Management rizik. Jo, jakože se dívám na to, jaká tato volba bude mít dopad. Nechám to být, ať si vyberou dveře, když pár, tak pár. Jaký to bude mít dopad na každýho z nich. A znova vlastně ten člověk se může vrátit k tomu, jestli o tom chce mluvit nebo ne. Třeba jako strašně zajímavý téma, jo? O čem třeba nechtějí mluvit ženy, že mužům smrdí z pusy, jako mnohem horší téma, než něco okolo genitálí, je něco kolem pachu. To bývá mnohem intimnější téma. V období těsně před těhotenstvím, je na tom, na oslu je o tom strašně zajímavý článek, jak expanduje, to je Objective Source of Learning, takovej server, na kterým jsou česky přepsané americké vědecké práce. Jak vlastně mozek roste před porodem obrovskou měrou a jak se ale čichovej. Jsem neřekla to podstatný, čichovej mozek se zvětšuje a rozvíjí. A potom v tom šesti nedělí ten nárůst a ty interakce v tom čichový části mozku potom dál ještě probíhají. A teď si představte, ženu, která vysadí prášky antikoncepci hormonální, takže začne cítit jiný pachy. To víme, že jsou tam nějaký změny čichový, jo, je na to citlivější. Mění se to spektrum těch MHC, mukotriní a tak dál. Prostě ty bakterie jí začnou vonět nějak jinak u toho muže. Ještě furt o tom nemluví, říká si, no, možná je to tím, že jsem těhotná. Jo, teď do toho začne ten mozek expandovat, ten čichovej. Projde tím porodem a ten chlap už jí po tom porodu totálně smrdí. Protože to, jak jí nevoněl, se zintenzivnělo tím, jak jí narost ten čichovej mozek.
co s tím? Cože? Přetnout olfaktorický nerv, to by to vyřešilo. No, normálně ho přetnout. Můžete to přebít. Co já teda říkám svým ženám na semináři, pokud se ještě neseznámili a budou se teprve seznamovat, jedno z míst, kde vám muž musí vonět na začátku, teď to řeknu jako hodně exaktně, je pod šourkem. No, jakmile vám nevoní tady, tak se nepokoušejte to změnit. A nebo si ho vemte kvůli penězům. Ovšem, jak tohle zjistit na první schůzce, to jsem ještě jako nevymysleli. Pokud teda se rovnou nechystáte dělat nějaký jako akce intimní, dá se asi nějakým způsobem dneska kosmeticky pracovat s potníma žlázama. To znamená, že se dají, jako se ty růstové papulky od těch chloupků vypalujou, tak ty potní žlázy se dají redukovat, čili tím se dá třeba ten čichovej vjem u toho partnera snížit a tak dál, tak dál. Zase si s tím pohrát out of box, jo, mimo tu klasickou bedínku, ve který přemýšlíme. Navrhnout i alternativní řešení u jiných lidí. Ale může to být věc, o který se strašně blbě mluví, protože mám pocit, že tomu druhému ublížím, protože přesně velmi dobře cítím, tohle nepůjde vyřešit. Může tam být tato, jakoby, tato brzda velká, proč o tom lidi nechtějí mluvit, že mají pocit, tohle nepůjde vyřešit. Jo, to prostě nezměním. No, občas se taky setkávám s případy, kdy přichází partneři a mluví o takovým jako dost značně rozdílným apetitu. Mm-hmm. Takže ten muž by teda souložil třikrát denně, ta žena asi jednou za měsíc klidně, že by jako jí to stačilo. Tak i když odfiltruju ty případy, kdy teda ty chlapy souložejí z nejistoty nějaký, přesto jako existuje nějaká množina takových párů, kde, který to řeší. No, na tohle už jsou potom z toho, co jsem vám tady vysvětlila jako základní schéma, na to jsou potom takové jako metodiky, jak to zpracovat jako data od obou těch partnerů. Kdy vám vyjde, jestli ten člověk má pomalej, střední a rychlej akcelerátor a řekněme nízký, střední a hodně sešlápnutý brzdy, ten člověk je hodně zabrzděný. A kombinace těchto dvou faktorů ukáže, jestli ten člověk má spontánní touhu, to znamená, že všechno vyskakuje docela rychle, rychle se vzruší, je rychle jakoby nažhavenej, to má 70% mužů. Což je to, proč muži chtějí jakoby spoustu věcí rychle a proč si neumějí představit. A navíc spontánní prožitek touhy je v naší společnosti ten protěžovaný. Pak zhruba 50% žen a myslím nějakých jako menší množství mužů, teď nevím, jestli to bylo 15 nebo 15% mužů, má to střední, jo, střední akcelerátor, střední brzdy, to znamená, že mají jakoby na kontextu závislý vzrušení, na kontextu závislou touhu. A tady u těch partnerů je pak potřeba toho, kdo je spontánní, to je ten, který chce hodně, zaměřit pozorností k tomu, jak s tím druhým vytvořit kontext, ve kterém se oplodní ty podněty. Jo? Takovej kontext, který tomu druhému pracuje, ježiši. No a pak je tady skupina lidí, u kterých se jako nízký, řekněme, velký brzdy a nízký akcelerátor. 30% žen, no. Velký množství, jako docela. A tady můžeme pracovat na kontextu a ještě musíme makat hodně na těch brzdách. A může to být v situaci, že nechám si brzdy. Dobře, tak jakou hodnotu vám dává to permanentní sešlápnutí brzd, aby jsme se v tom vyznali? Čím je to pro vás hodnotný? A určitě to pro toho klienta nějakou hodnotu má. A když si začne uvědomovat, proč má zataženou bezpečnostní pojistku, tak se časem začne možná uvažovat i o tom, že by nemusela být zatažená až tolik. A třeba ne. Jo. Ale tyhle ty zatažení brzdy, já vlastně to respektuju, ale ono, když těm lidem ukážete, že spontánní prožívání touhy není jediný možný
a že je víc normální pro muže, i když to oba dva intuitivně vědí, tak když to vidějí najednou nakreslený, tak si oba řeknou aha, a díky těm plánkům, který jim nakreslíte, tak vlastně jsou mnohem ochotnější na tom kooperativně společně pracovat. On líp slyší na to, co ona mu říká, a ona vidí, že on se snaží jakoby, jo, nějak reagovat. A tohle my řešíme ještě jednou věcí. U mužů, který hodně chtějí, a u žen, který nechtějí, ať už částečně nebo ne. My máme jakoby řadu online kurzů, kromě těch miminek, tak máme i online kurz masáž penisů, která to pro ty ženy dost často řeší. Protože žena, když umí poskytnout muži úžasnou masáž penisu, 30 hmatů, umíte si to představit? Oproti jednomu. A tak jako i toto je jako umění, jo? I to je potřeba se jako učit a korigovat, ale těch dalších x hmatů vlastně té ženě poskytne prostor hrát si s mužem, uspokojit ho, přinést mu něco, co jako 100% do té doby s největší pravděpodobností nedostal, pakliže nebyl na nějaký jako masáži penisu někde záměrně. A pak by to ta žena zjistila velice rychle. A zároveň to nenutí být zrušená, poskytnout nějaký ze svých tělesných otvorů k nějaký manipulaci, která jí může být jako neutrální, příjemná a tak dál, vlastně nemusí být nic moc. A je to pro ně něco, co dělají spolu. Zase, je to spolu. Takže má k tomu motivaci vnitřní. Rozvoj nekoitálních erotických dovedností tady může strašně pomoct. Zase, jestliže ten muž žije v dogmatu sex rovná se pohlavní styk, tak musí být v té masáži hodně dobrá, aby ho z toho začala dostávat ven. Ale tohle žádná vagína neumí. Nemám, ale je to jako online kurz na našich stránkách. Není to nic jako drahýho, je tam i ten kontext zase kolem, jo, to povídání, proč, jak. Je tam velká část věnovaná masáži nestopořeného penisu, který je vlastně terapeutickým nástrojem pro práci s výkonnostním, takovýma těma performance anxiety, jako výkonnostní úzkost z nedostatečného výkonu při sexu. Čeština je strašně komplikovaná. Jo, že máte vlastně lidi, kteří se bojí, že selžou, tak se jsou ve stresu, takže ty kontexty, to je jedno, jaký tam padá podnět, ale ten kontext je vždycky stresující. A vy, když s nima začnete dělat prvoplánovitě masáž nestopořeného penisu, tak mizí stresující kontext. A najednou přichází spousta dalších věcí, které ten muž dlouhou dobu necítil. Jo? Ne vždy se podaří udržet masáž nestopořeného penisu. I ve velkých skupinách, musím říct, máme jako tyhle zkušenosti, že dělám párový semináře, ale většinou, co se děje, je, že druhý den přijdou ty páry a ty muži, část z nich říká, hele, já jsem poprvé si zažil situaci, kdy jsem nemusel podávat žádný výkon a mohl jsem se fakt soustředit jako na to, jaký ten dotek byl a fakt si užívat, aniž bych musel něco. Ježiš, sláva. Máte teda ten masáž na terapie v tom dnešním věku, teda když ty muži už používají ty motrý tabletky, je to jako Určitě. Třeba tomu může nemoc. No, určitě to pomáhá s prokrvením a s uvědoměním si pocitů, který přichází. Zase je to, jo, je to, pomáhá to zakoncentrovat nebo skoncentrovat pozornost na tom menší třeba množství podnětů, protože s věkem zpomaluje, vysycháme, zatuháváme, s výjimkou jedné části mužského těla. Jo, šlachy, vazy, svaly nám zatuhávají, vysycháme, no tak to si umíte představit, co tím myslím. A zpomalujeme, čili běží ty nervové vzruchy mnohem pomaleji. Ale když na ně víc zaměřujeme pozornost, víc se na ně soustředíme, máme pohodový kontext, ve kterém můžeme relaxovaně vnímat, tak to zintenzivňuje třeba i efekt. Ona vám, Viagra vám nic nepostaví sama. Žádný derivát sildenafilu vám nic nepostaví sám. Musíte stimulovat. Jo? Bez stimulace není legrace. To jsme se dostali plynule pokročilému věku.
A teď teda tady je jakoby nějaký zase, jo, řekla bych, že to je skript společensky jako prosazovaný, nevím, kolik máme hodin. Jo, dobře, tak. Takže tady prostě od nějakých 15 jsme sexuální bytosti do 50 a pak se můžeme jít zahrabat, jo. A ono to tak úplně není a je dobrý teda vědět, co se v těch obdobích života člověk může naučit pro to, aby se svojí sexualitou mohl pracovat v pohodě a v klidu. Já jsem teďka měla dva zážitky. Jeden je s klientkou, která byla u věhlasné české sexuoložky. Její, teď jí bude 60, 58, 9. A neměla nikdy orgasmus a v podstatě tou návštěvou jako byla docela silně traumatizovaná, protože se jí dostalo vyjádření, že měla jste přijít dřív, teď už to nepůjde. Už to nemá smysl. Jo, asi takhle bych to zkrátila. Já říkám, dobře, možná, že se nám to nepodaří společně dojít jako orgazmu, protože učím ženy i rozvoj orgazmicity. Ostatně uvidíte na těch DVDčkách, který za chvíličku briskně slosujem, ať můžete jít jíst. Ale nikdo nemá právo říct, co ve vašem životě ještě budete moci prožít a co ne. I kdyby to byl milionama titulů fundovaný lékař a odborník. Nikdo nemá právo limitovat vaši budoucí zkušenost. Nikdo. A druhá zkušenost je paní, který je 78 let, strašně vitální žena, jo? V první řadě vůbec nezněla do telefonu takhle, pak přišla neuvěřitelná, úžasná, studovala tělocvik a psychologii, takže některé věci bylo hrozně snadné vysvětlit. Celý život prožila v manželství s mužem po 30 letech, kolik? Bylo víc než 30, mě to odpočítávala, kde se nedotýkali, kde měli jenom pohlavní styk. No, to byla jediná forma intimního kontaktu, dlouhodobá, ale ona vlastně celý život si o ty doteky neřekla. Bylo tam spousta jiných věcí, které v tom partnerství sdíleli, spoustu jiných hodnot, kvůli kterým byl ten vztah důležitý a podstatný, ale nikdy si neřekla o to, že chce, aby se jí něžně dotýkal. Možná dobře cítila, že to neumí, že se tomu vyhýbá. Že bere dotek jenom jako součást sexuality, jo? Že jenom jako rychlou cestu k sexu, k tomu opravdovému správnému, rozmnožovacímu. Že? A manžel je 3 roky po smrti, teď potkala kamaráda ze střední. A bojí se, že by o tuhle příležitost mohla prostě přijít a že je to její poslední šance, jak tohle prožít. Takže jak edukovat takovýhohle člověka? Nechám jako řečnickou otázku. Co vám to dalo, ta diskuze tady a i to povídání, co? Hlad? Stres? Co vám to dalo? Něco, co jste si, jakoby, co si odnášíte, jako jedno slovo? Já naději za ty klienty, si to mají jinak, takže třeba jako naději. Děkuju. Nemusíte říkat jenom to pozitivní. Ježiš. Jo? To se hodí vždycky. Neutrální kontext. Něco? Protože jsem nevěděla, jako vlastně, v jakém příběhu se úplně pohybujete. Mm-hmm. Měla jsem pocit, že vy taky trochu nevíte, v jaké profesi, nebo v jakém pohádce, nebo v jakém příběhu se pohybujeme my. Aha. Jsme se tak jako by trochu oťukávali těma věcma a těch věcí, které jsem odpovědět tady v tom jako úplně ochutnávkovém setkání, tak jsem si odpověděla. Třeba asi mě zajímalo, jestli vy máte jako jinou magii, jak se dostat k intimitě, ani jsme to těm lidem museli vysvětlovat, jak je to důležitý, aby jsme zvyšovali ten tlak na to, aby ta intimita byla a byla vlastně ne pod tlakem, že jo? Takže taková jako dávno, kde jsem se na jiný způsob práce, který se nikdy dostáváme. A děkuji za pozornost. Čí to je? Kdo jste říkal? Jo, dobře, tak jo. Tak je to na vás, komu to chcete darovat. A vám dám 2, jo? Už si tamhle jedno. Kdybyste... Já bych poděkoval.